No, to je jasný, no. Ahoj, mami! No, oni čekají úplně v pohodě. Řekněte kluci ahoj, ahoj naší mamince. Ahoj, mami. A ticho, mami. Ticho. Ahoj, mami. Tak a pojeď, Jeňo. Pojď za mnou, pojeď, to nevadí, pojeď. Odvrati. Jedu přes a do pluhu. Tak, krásný. A do pluhu, do špičky tedy, že jo? Padá sníž, budou Vánoce. Ten koberec nejde. Chmury, trable, starosti. Do špičky, do pluhu. Jsem ve městě. Uslyším tak, krásný, lidi krásný. Na půlnoční zpívat krásný. V kostele. Ja. Ahoj, mami. Jak se ti ližuje? Haleluja. No. Haleluja. Ježíš na kříži strápený. Občas se usměje na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co tak brzdící hranu bychom měli. Aleluja. Tak a jeď. Aleluja. A jednu nohu zvedni. Druhou a vyskoč. Aleluja. Beránku náš na nebesí. Dobrý, můžeš, jeď. Nás, až přijde tma. Tak jeď před toho, jeď před Ondru. No to bylo krásný, no to bylo teda krásný, to bylo nádherný, to se nám to krásně povedlo. Ty jsi tam šel přes Vojtu, já jsem myslel před Vojtu, ne přes Vojtu, Jeňo. Hvězdy nade mnou. Tak jdi, synku, jo? Z kříže zbyl. A roztáhni ty ruce, roztáhni ruce. Jeňo! Tak jedna žilže, druhá a vyskoč, tak? Tam jeď, tam jeď. A do pluhu. Do pluhu liže. No. Aleluja. Aleluja. Beránku náš na nebesí. A to táčel si teda dobře, jo? Peně z toho byly nohy. Tak si pláčky a teď to natočíme mamince, jo? Jo. Ti řeknu tady, tak mamince, tak točíme pláčky. Marka. No, dobře, takhle si ty pláčky. Jak se jmenoval ten tvůj kámo? Mám na tvý se to chce. Až začne mu se bát. Beru, jestli chceš, tak tam kluci nahoře koukají na rebelku. Ano. Je někdo, komu to ještě ten můj synek neřek? Mně. Jo. Co za
jako já nejsem tatina, já jsem jenom tati. Nemůžu mít tatine. Koukaj na toho. Kdybyste chtěli někdo, jak se nahoře koukají Jeníček s klukama na rebel. Počkejte! Ne, to není televize, to je kluk. Na stojičku i stýdl, už nás jsem tam vypreší kopnej, až jich to nebyl dneska. Tak Jeňo, pojeď! Ročičky na kolínka, do pluhu nohy. Zatoč, zastav, zastoč, zatoč do svahu. Tak, krásně. Počkej, až to odjede tady to všechno. Pojď sem kousek. Dej si lžičky do pluhu, ručičky na kolínka a pojeď. Krásný, a oblouček sem ke mně. Tak, na kolena, Jeňo. Tak, a jeď dál, ale, kámo, nezastavuj. Stopa, pánové, stopa. Jaký to je, Jeňo? Je to dobrý? Jo? Zavlčí se to objektiv, takže to můžeš úplně pochnout. Asi na Černé jezero. Jsme v Železní Rudy. No, nebo možná si dáme jezero Laka. Do-do.
Why I couldn't say
Co to je? Domácí násilí. Čili potřeboval jako kamera, klapku máme, ještě kamera. Máme modrý mluvení. Já to nahraju, pojď. Nevím, kde jste. Žlutá. Vy jste zelená, růžová. Tak jsme na růžový. Musili jste raz, dva. Tak můžeme. Jedno slovo. Drak. Láska je láska, když chodíš kruci s holkama. Tak ukáž.
když chodí kluci s klukama, holky s holkama. Líbaj se jak o život navzájem. Ale jsme si to předvádět, nebo? Tohle známe, zatřebáme. Či jen ten divnej měsíc, a či je Petří. Thank you.